Přátelé, pojďte trochu blíž. Petr jako říká, že jinak nebude hrát. Ale a jako, má díra. Jako samozřejmě, na minulém koncertě jsme viděli, že se kás bez Petra, ale když už tady je, tak jako... Nenechte ho. Mám zase mě dva ráno podcast. Ale nebylo to tak dobrý. Takže další písnička je druhý, takže trochu se... Rock and roll!